Vítejte u Check-in Levels. Úroveň B, střední. V Amsterdamu staví žebříky pro kočky. Amsterdam schválil plán na instalaci speciálních žebříků pro kočky a jiná malá zvířata. Projekt bude stát asi 100 000 eur. Má pomoci nejen kočkám dostat se bezpečně ven z vodních kanálů, pokud spadnou do vody. Tento nápad podporuje mnoho organizací za práva zvířat. Za posledních 6 měsíců se v kanálech utopilo nejméně 19 koček. Nedokázali vylézt ven po vysokých stěnách kanálů. Město plánuje postavit celkem asi 300 žebříků. Nejdřív musí najít místa, kde je riziko pádu nejvyšší. Kanály ovšem nejsou nebezpečné jen pro kočky. Každý rok do kanálu spadne také mnoho opilých mužů, kteří ztratí rovnováhu, když do kanálu močí. 1/3 obětí jsou cizinci. Pomalé čtení. V Amsterdamu staví žebříky pro kočky. Amsterdam schválil plán na instalaci speciálních žebříků pro kočky a jiná malá zvířata. Projekt bude stát asi 100 000 eur. Má pomoci nejen kočkám dostat se bezpečně ven z vodních kanálů, pokud spadnou do vody. Tento nápad podporuje mnoho organizací za práva zvířat. Za posledních 6 měsíců se v kanálech utopilo nejméně 19 koček. Nedokázali vylézt ven po vysokých stěnách kanálů. Město plánuje postavit celkem asi 300 žebříků. Nejdřív musí najít místa, kde je riziko pádu nejvyšší. Kanály ovšem nejsou nebezpečné jen pro kočky. Každý rok do kanálů spadne také mnoho opilých mužů, kteří ztratí rovnováhu, když do kanálů močí. 1/3 obětí jsou cizinci. Díky moc.